Tak, každopádně, to tady vidím, že si dáme bandáže rovnou a pojedeme asi něco vykrádat, ale nevím, jak mám vzít rukojmí, že jo. Takže zkusíme asi obchod. Hele, mě fakt jako, mě, já nepotřebuju prostě ty peníze, mě stačí fakt jakoby jenom obchod, který vykradneme. Tam doufejme, že tam někdo bude. Každopádně jedeme ještě pro zbraně, tím, že, hele jo, jakoby nechci do toho kecat, ale já mám na účtě nula a v pokutách mám nějakých 200 tisíc, jo. Takže, nebo kolik, fakt mám tam brutální raketu. Takže budu až se mi to začne splácet po těch 7 dnech. Každopádně jsem si veškerou hotovost uložil ke mně do dodávky a budu všechno platit hotově, protože na bankovní čet se prostě nedostanu, protože jsem totálně na mizině. Takže mám jako obchodu jenom, takže mám jenom peníze z včerejšího obchodu. Jsme vykrádali s nějakýma kulušákama. Počkej, mě tady napadlo, já mám zmeškaný hovory od toho, od Johna. A John tady není. A je tady pan mechanik. Není, super, tak to já moc děkuju. Takže, vidím to na kombatku. Vidím to na 50 nábojů. Vezmeme si jednu z piece, radši pro jistotku, IDčku už sebe nemáme, já ho nemám vůbec, jakoby jsem zjistil. Každopádně, jdeme teda rovnou. Rovnou teda, to vidím, prodej iPhone X, to se dá poprodávat. Hele, takže jedeme do obchodu s jídlem ještě, tam se nakoupíme nějaký jídlo. Každopádně mám brutálně dobrý ujížděcí taktiky, který určitě využijeme. Nějaký už jsou profláklý, takže jsem si musel najít novou, kterou ještě nikdo neví, ani z PDček. Mám nový dvě, který jsem ještě nepoužil, takže ty dneska určitě využijeme a ten, kdo to okopíruje, tak prostě kámo, nebo jestli to zametí, vole. Koupíme si dvě marsky, protože to je prostě pohoda, akorát se nám zase zkazí, to je prostě kámo, oni se zkazí během vole 5 hodin, kámo. Jako já nevím, to by mohlo být alespoň ve slově za 10 dolarů. Wow. A máme rukojmího. Paráda. Čum, sleduj auce. Čekej, až tam zaleze. Tak. Ty vole, chat, to je tak easy. Dej si ruce, jo, ruce si dej nahoru, dělej. Dělej, pojď sem, klikni si na zem. Jo, počkej, stůj, neklikej si, jo? Máš u sebe něco? Mám, ale nic tam galně. Dobrý, to já ti nechám. Ten řezák ti vezmu, ať mě nepotřízneš tady. Ty písti taky vezmu, aby se mě tady nespoutal. A já ti všechno, jaká. Já si vezmu tři bandáže, jo? Jasně. Tak, a klikni si na zem. Výborně. Hlavně nestřelej. Pojde, nebudu střílet, když mě budeš srát. To je good deal, ne? Mm-hmm. Jestli se pohneš nebo až ty ruce dolů, tak tě podprásknu, jo? Nemám důvod. To je good deal. Třeba ty bengáni nepřijedou. Třeba to budeme mít víc jednodušší než to, jo. Dobrý, tak přijeli. Dobrý, pohodě, nic jsem neřekl. Jedno auto, jeden scout, to je nic, to je úplně nic, jo? Hele, jo, klidíme to benga, jo? Schováme ty zbraně, já ji taky nemám, tak klidu, jo? Výborně. Tak, hele, počkej, já to tady popasuju a můžeme se o něčem bavit, jo? Tak, jak se máš zatím dneska? Tak, to je dobré. No, jasně. Trochu vydeptané, ale tak za to já nemůžu. Tak jo, hele, já to nebudu nějakým extrémním způsobem zdržovat. Hele, já chci žít, ty chceš žít, on chce žít, všichni chceme být svobodní, protože jsme ve svobodné zemi, samozřejmě, že jo? Souhlasím. Výborně, tak, můžeme jít dál. Jsem jeden, on je jeden, vy jste dva, takže to vidím tak, že mi uděláte volný průjezd na levou stranu, já ujedu, vy mě necháte, zajistíte si tady pana... Viktor. Pana Viktora a všichni budeme happy jak dva grepy. To, že ta večerka zkrachuje, to není můj problém, protože ta večerka tady podvádí. Chápete, že chtějí za marsku 50 dolarů? Chápete to? 50 dolarů za jednu marsku, která je prošla už pomalu. Vydrží třeba 3 hodiny, chápete to? To je úlet teprve. Takže jakoby já dělám dobrou věc tady pro město. Nechci kecat, ale podle mě ty marsky, co jsou před obchodem, by vzali a vrátili do regálu, jo, ale... To jsem tam vyhodil, já myslím. To je fakt úplný ta večerka. Ne, klidíme to, jo. Hey, komu jsi popasoval tu, ano, motorku? Komu? Já nevím, nějakému randomákovi. To je moje, jo. No, já to mám SPZ-ku. Takže jsem celostátním, takže mám... Co jste říkal? Mě zmizelo auto. Mám zmizel... Ne, fakt? Tak jo, tak já frčím, jo? Chlapci, pravou stranu chci uvolnit. Ten scout ať vypadne. Jo, ale šup, jo, jedu, trošičku. Do 20 sekund chci odjíždět. 20, 19, 18. Ale šup, urychlíme to. Ale jedu trošičku, prosím.
Hele, já jsem klidnej, ale ne když mě tady snažíte se ojebávat. Tak ať dělej, ať odjede. Čekám celou dobu na něho. Dobrý, jakmile odjede, tak já frčím, jo? Můžu? No tak ať uhne s tím scoutem, on tam stojí a kde... Ne, furt tam stojí, už tam sedí, tak ať uhne. Šup, dělej. Prosím, máš na to 10 sekund. To, jak to žít. 10 sekund, 10, 9, 8, 7, 6, 5, však zase vylezl, tak je retard. Já už chci odcházet, já už odcházím. Dobrý, můžu jet? Můžu jet? Tak já frčím. Ty vole, ještě že tady nemám položený tep jak Marvex, ty vole. Tři auta, ok. Dobrá. 10.50 za 3, 2, 1. Ani p***, vole. Čest. OK, první triček, úplně k hovnu, jedeme dál, hele, neřešíme to. Robok. Těsný. OK, pojďme, jedeme na další triček. Du, jako tři auta, ty vole, to je bída, ale zvládli jsme to i s více autama, tak tři si myslím, že nebude jakoby problém. Tak jako oni roadblock na motorku můžou dělat, ale v nějakém rozmezí. Že jakoby to mělo být několik metrů předem, ne že půl metru, vole, udělají roadblock a ta motorka to do toho napadne. Scout posranej tady šerifskej, vole. Drží se rozestup, krátku. Jestli mě tady zase sejmu ty šulni. Zabiju. Já bych ji naramoval, já vím no, dojď se. Jau kurva. Neskoušej vůbec tady ty taktiky. Já. No, tak to ne. Tak. Hele, nebyla to... Furt se drží. Ten se furt drží. Schody. Jo, ale on mě vidí. Tričky došly, ani p***a. Hej, a dost, jdi do p***a. Ty už jsi měl skončit dávno. No tak tebe ojebu už na tu... Ne, zase dvě auta, ty pro mě jedna tam. Ale v pohodě, tam jsou tři výjezdy. Dokud nejsou tři auta, tak jsem v chillu a ojebu jen na Mission Road. Čum jak svině, jo. Stejná, vole, prostě. Stalo jsem se tři... Já si myslím, že je to ten postel, na který jsem včera koukal, ale nejsem si jistý. A teď čum jak svině, jo. Kojebu. Viděl mě ten zvrt. Kurva. Zůstala, že tady. No, jsem p***, no, já vím. Jo, kurva. Ne, kurva. Zase tak musím paket. Ani p***. Míří na ní tři lidi a po chodičku. A co, vole? Jo, v klidu, neř mi, přestaň na mě řvát, ty vole. Už to probereme, tu kurkabou. Zdravím. Já jsem ten John Walker. Zdravím, co se tady děje, pánové? Jsme... Ale včera jsem ujížděl. Prosím vás, dědo, pomožte mi. Ty, oni ojebávaj. Oni mi vzali všechno i peníze. Tak počkejte, já zavolám policii, že vás tady unáší. Dejte mi chvilinku. Pomoc. A mi šára peru, pomoc. No, my tam na něho šálu, pomoc! Tak mi povědě, že jste ten, který myslím, že jste. Zavolejte na policajty, tady to jsou fake cops. Opuste prostor. Linko 6, říkám to naposled, opuste prostor. Já zavolám policajty, že vás unášejí. Naposled to říkám, opuste. Pomoc dědo, pomoc! Dobrý, tak ne. Pomoc dědo, pomoc mi, oni ho chtějí taky znásilnit. Přejď ho. Nevím. Tak co chlapi, jak se máte? Bylo je lepší, kdyby si nám obchod nevykrádal. Že jsem ho nevykrádal, to jsem nebyl, neblázněte. Ale já jsem viděl, kdo ho vykrádal. Ten tam zůstal v tom obchodě. Ten se schoval dozadu. No asi neschoval, když jsme tam. Aha. No on ujel, já mám dvojče, víte, takový. Jestli jsi měl tánhle, tak je... No, tak mačo, no, povedz. To byla vaša? No jasně. Aha, tak já vím do kontaktosti. No jo. Co pan Mitchell? Je to tak. Tak já si rovnou zoberu moje brokovnicu. Vy jste z m***tě. Já jdu sám, v klidu.
nepojď. Tak to ještě, abys... Právě jsem po vás musel volat hasičovat, teda jsem se... Musíme se vymluvit na to celostátní pátrání, čo? Jsem se vymluvil, že už jsme to řešili, že mi to potvrdí Baker. Ne, to je pan, dneska budu chodit. Minulé bylo třeba. Pomoc, jsem ještě zase pr... tady. No, prestaň tě. No, ještě aby do trojky. Do dvojky, jo. Já už šel, nechceme jít do čtyřky spíš. Pojďte. Aby to vycházelo. Ještě za kolegom, šup. Tak kdo jde první, jdete první? Jde první. Tak pojďte, tak to sundejte. Odpoutáte mě. Tak, k jaký? Tak buďte odputený, že jenom prudké pohyby, nebojte se otáček, jo. Já nedělám prudký pohyby, a víte proč? Zdravím mladíku, tak mě sebrali. Jedo, prosím tě. Mě sebrali, jedu, chápete čo, to? Jedo, prosím vás, ne, podívejte ne, se ne, na to, on mě chce, však jsem s ním. Tam, však, hej, tak ty jsi zase úplně z***, veď? Tam chutí k sejstěně. Však jsem s ním. Tak vidíte, dostajte bimbegou. Však jsem, stojím u mříží, ne? Tak, pan Mitchell. To by bylo jako pasiv, no, kdybych uteklo, ale nechcete zavřít ty mříže. Však jsou. No, nejsou. Teraz? No, teď jsou, no, ale já jsem venku. Já, pomoc! Tak mě tam pusťte, dík. Henry Mitchell. To bude můj bratr. Celostátní pátrání po sobě. Ne, to celostátní pátrání už mám odsezený, jo? Takže to v klidu zase. A tak ty mě budete sledět za únos, za vykrádání, takže. No, tak jako v pohodě. Tam je to nějak snížený, ne? Když osoba to dělala nevědomě. Já jsem byl pod tlakem teroristů, pánové. Takže si to chcete počkat na detektiva, dobré. Ne, tak dělejte, tak mi tam mrněte tu loupež. Koši, jsi na nějakého volného detektiva? Já jsem řekl, tak mi tam je... Jo, hej, zavolejte mi toho, slaninu. Pana slaninu, já prosím. Já jsem tu ruku tam tak držal. Prosím, pana slaninu. Pana Bacona, hej? No, pan Bacon. Nevojte ho. Celé jsou na patrce bez říčáku ještě, že? No, počkejte, já mu to tam... Ne, říčák jsem si dělal včera, no, takže klidu, jo. Neměl jsem u sebe, ale jinak jsem si ho dělal. Mám na něj normální papíry. Hele, nemám problém zajet ke mně do skladu a tam vám ho přejám ten řidičák. Nemám s tím absolutně žádný problém. Ale možná ho přejde, jak není platný. Je platný? Včera jsem to dělal. Ako, ten už tam byl. Můžeš se pozrát na kamery? Můžete. Tady, před obchodem bylo jeho auto. Jsem jako, že mi můžete vygloktat. Pozrám, že to nerobíte poprvé. No tak to je lež, nikdy v životě jsem nic takového nedělal. Poprvé ani naposledy. To ale si vymýšlíte zase. Takže. Chcete počítat registry? No já to nechci spočítat, já chci trest a jdu. Abyste věděl, nechce. Že to nerobíte poprvé. Já vím, že tam nic nemám, tak šup, dávej. Nemáte tam nic. Dávej mi trest, já vím, že tam nic nemám, dávej mi trest. Tak, souhlasíte s trestem 55 000 za 100 měsíců od nitě svobody. Co 100 měsíců? No. To jste trochu přepálil, ne? AP, nerobíte to poprvé. No tak jo, dobrý. Ano, můžete mi navýšit pokutu a zmírnit měsíce. No, máte plnou pokutu. Tak mi ji navyšte ještě víc. Ne, prosím. Já vám to nezaplatím tu pokutu na místě, ale... Souhlasíte? Ano, alebo ne. Ještě čo, že jste to vy, a že se tak velmi poznáme. Kdy si dáme to kono? Jaký kono? Mě se minulé dohodli na tom, že si dáme kono. Jo, večer, když mi pustíte. Dobře. Souhlasíte s trestem 70 měsíců od nitě svobody? Haló? No, jako jo. Běžte k zadnosti na celý. Jo, sorry. To tako je? Aha. Dobré, jo. Boje. A dobrý. Nevadí, už jsem se bál, že jsme vás ztratili zase. Ej, ale potřebuji bandáž, mě tady jakoby váš kadet napadlo, no. Takže jo, jakoby se necítím zdravotně před... Dík, dvě, potřebuji. Není problém, páči se. Tak stejně se neobvážete, děkuju. Že? Obvěřete v celé. Jasně. Tak běžte k zadním dveřím spolu, co tady to... Kdybyste možná... Ale nazdar slaninko, jak se máme? A dobrý den. Pojďem sám. Máš no, nazdar, jak se máme? Jo, dejte dobrý. Prosím, masku. Ale hej, počkej, zaveď mě ke slanině. Slanino? No. Hej, ten mi šál na péro, než mi prohledával. Jo, však to já taky, že jo, v tom tom. No já vím, ale tebe mi to nevadí, jo. Víš, ty jsi víc sexy. Okej. Tak jo, tak... Hej, slaninko. Měj se jednorožec. Měj se. Hej, ty jsou tak tupý. Já jsem si neodseděl to celostátní pátrání. A oni mi ho nedají.